Prostě, jak jsi mohl udělat něco tak strašného? Cože? Děti tě viděli. Jaký děti? Tety děti. Jaký tety děti? Ale šaky tety děti. Viděli tě, jak jsi vešel k ní do pokoje s nůžkama a ostříhal jí vlasy? Zítra jdu k němu, musím si to promyslet. Neumíš si koupit kalhoty? Umím. Nepřerušuj. Nehledě na to, že ty si neumíš najít ženskou. No, já dávám tátovi tak 2 měsíce. Kolik mi dáváš? 2 měsíce. Možná míň. Potřebujeme někoho, kdo má oči na povrchu obliče. Jako ty. Víte, že už se nedokážu leknout? Manželka mě třeba doma leká a já se neleknu. Na vás leká? No. Jak vás leká? Třeba z ničeho nic udeří pěstí do stolu, nebo na mě dělá bav. Proč jsi s tou oblínkou? Myslel jsem, že se do tebe dovrátí cíky. Bude to strašná ostuda, už vidím ty titulky. Včera v odpoledních hodinách se Janovi M. vymkla z rukou masturbace. Zjevil se mi Bůh. A jak vypadal? Vypadal jako takový velký modrý křeslo. Potřebuji znovu získat svoji důstojnost. Eva mi v tom pomáhá. Kdybys potřeboval s něčím pomoc, tak... Asi jednou věcí bych pomoct potřeboval. S jakou? Je to taková věc, která už mě dlouho vrtá hlavou. Myslíš, že se žárovka vejde do úst? To je to jediný, o co tě žádá, abys vzal krev vlastní matce. Ty jsi měl hlídat a teď nevíš, kde je. Ahoj. Jo! Začali jsme spolu žít ještě v době, kdy jsem byla figurín. Tak jsem obživla. Byl to zázrak. Začalo to jako deviace, ale vyvinula se z toho láska. To je zácný. To je zajímavé, že to říkáte. U nás to bylo naopak. Nemáš žádný žíly? Já, že nemám žíly? A kudy by to ve mně teklo? Should I stay or should I go now? Should I stay or should I go now?